Perinatologické centrum Fakultní nemocnice v Plzni patří mezi jedno z nejlepších na světě. K vysoké kvalitě péče výrazně přispěl také projekt obnovy a modernizace přístrojového vybavení. Integrovaný regionální operační program HOS evropských fondů podpořil částkou téměř 60 milionů korun. Perinatologie se zabývá péčí o matku a plod krátce před porodem, během porodu a přímo po skončení těhotenství. Perinatologické centrum Plzeňské nemocnice slouží dvěma krajům a řeší nejkomplikovanější případy z Plzeňského a Karlovarského kraje. Plzeňská fakultní nemocnice je jediné perinatologické centrum na západě Čech s velkou spádovou oblastí a v naší porodnici se narodí přes 3,5 tisíce dětí ročně. Kvalitní vybavení nám umožňuje rychlou a hlavně efektivní léčbu. Díky podpoře z evropských fondů bylo obnoveno původní vybavení za modernější a v mnoha ohledech vyspělejší techniku. Zároveň bylo pořízeno zcela nové vybavení, které dosud k dispozici nebylo. Bylo obnoveno velké množství přístrojů od infuzní techniky přes monitory vitálních, mozkových funkcí, sonografy, pojízdný rentgen, fototerapeutické lampy, kardiotokografy, porodní lůžka, vyšetřovací lůžka a v konečné fázi pak i operační stůl a operační nástroje. V rámci této výzvy byly zcela nově pořízeny přístroje, jako je analyzátor mateřského mléka, který je důležitý pro individuální nutriční terapii. Dále pak přístroj pro transkutánní měření hladiny bilirubínu v krvi novorozence a kardiotokograf se zaměřením na ST segment. Fakultní nemocnice v Plzni tak poskytuje špičkovou péči na světové úrovni. Toto pracoviště má dokonce několik velmi kvalitních a unikátních zařízení. Zaprvé je to moderní ultrazvukový přístroj, který umožňuje vyšetřovat naše malé pacienty v lůžku, takže se nemusí nikam převážet a může se to dělat opakovaně. Dalším takovým unikátním vybavením je přístroj na celotělové chlazení, který se ukázal, že snižuje případné poškození mozku po porodní asfixii. Jsem šťastný, že jsem zažil dobu, kdy máme skutečně moderní a naprosto špičkové přístroje na oddělení a že můžeme je používat pro léčbu našich malinkých pacientů.